symbioze doma sedí nebo leží, není společenský typ a není to George Clooney a je sexuálně nudný, ale ona chce mít pocit, že by George mohl mít. A čím je láska, když se žena zblází, zbalí se sakvy paky, aby mohla říct. Radši je svoboda, od dětě do lází, když už se s ním nedá, když už se s ním nedá žít. Ani ona už není motylka a dokonalá prdelka, je to spíš pěkná hysterka a ta. Ti vypadli z baráku a fotry jí má na háku, ta se začne kolem všechny domandovat. A či je láska, když se chlap zblází, zbaví ženský kufry, já by měl už klid. A či je svoboda a pošle jí do lásky, když se s ní nedá, když se s ní nedá.